moderní České republiky, moderní jazzové tanci a navíc mistryněmi světa CIS. Juniorskými více mistryněmi světa. Princess of Paltry, ale princezny z Kojníku. Aniž by holky dušily, tak tím úžasně navazují, teda my navazujeme vlastně, tak bychom dušili, no, my budeme tančit potom a prostě to jako bezvadně nebo. Takže, Princess of Paltry. And now I am pleased and proud to present those princesses of Paltry, come along, friends! Jsou jedinečné, byly jedinečné na Slovensku.